super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na seznam 10 postav, které jsme už viděli nějakým způsobem zmíněné napříč MCU filmy. Ale zatím, jejich postavy nebyly rozpracovány a naplno představeny ať už v samostatných filmech, nebo Avengers crossoverech. Ještě chci poděkovat uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit, a které teď vidíte na obrazovce. Tak a teď už můžeme jít na video. Film Spider-Man Homecoming nám představil úplně nového Petera Parkera. Myšleno tedy oproti filmovým Spider-Manům, na které jsme do té doby byli zvyklí. Teta May byla daleko mladší než kdy předtím, mnoho postav bylo představeno hodně rozdílně, jako třeba například Peterův spolužák Flash, a také jsme hned v prvním filmu dostali pohled na nejrůznější potenciální záporáky, kteří by se teprve mohli objevit v dalších filmech. A pro tyto nadcházející filmy se počítalo, nebo spíš stále počítá, i s Milesem Moralesem. Jehož zmínku jsme měli dostat už v Homecomingu. A to ve scéně, kde se Peter potkal s Aaronem Davisem, kterého dost vtipně vyslýchal. A v komiksech je Davis strýcem Milese Moralese, kterého ve filmu zmínil pouze jako svého synovce. Více jsme ale viděli ve vymazané scéně, kde je Davis stále přilepený ke svému autu a volá v svému synovci na mobil a osloví ho jako Miles. Jak jsem ale řekl, tak toto oslovení proběhlo ve vymazané scéně. A tak jsme příběh Milese Moralese viděli hlavně v animovaném Spider-Manovi Into the Spider-Verse. Zatím nás tedy čeká pokračování a nejspíš i zakončení příběhu Petera Parkera, jakožto Spider-Mana v rámci MCU. Ale existuje tu tedy šance, že by se po Peterovi ukázal nový Spider-Man v podobě Milese Moralese, který tak už učinil v komiksech. Přeci jen, Sony a Disney se už domluvili na prodloužení své dohody o filmových právech na Spider-Mana. A už se také spekuluje, že se rýsuje další poduba spolupráce, takže tento alternativní Spider-Man může být pořád ve hře. A nemusí ho hned nahradit, protože se může objevit vedle Petera ve Spider-Manovi 3, protože Peter je odhalen a bude na útěku. Nebo by se mohl objevit v crossoveru Secret Wars. No prostě, možností je tu dost, takže jdeme radši na další postavy. Další postava, na kterou se podíváme, byla ukrytá už ve snímku The Incredible Hulk, kde obřího zelenáče stvárnil herec Edward Norton. A ke konci filmu jsme viděli proměnu Emila Blonskyho do Abominationa, se kterou mu chtě nechtě pomohla postava známá pod jménem Samuel Stearns, alias Mr. Blue. A proběhl zde odkaz v podobě toho, když na Mr. Blue začala kapat Hulkova krev ze skumavky, a to otevřenou ránou na hlavě, kterou mu způsobil Abomination po své proměně. Co se týče Mistra Blue, tak po získání Hulkovy krve mu začala pulzovat hlava a začal se mu zvětšovat mozek. To by měl být odkaz na komiksovou postavu jménem The Leader, který se superhrdiny bojuje za použití své inteligence, protože onen obří mozek nemá pro nic za nic. Představitel Mistra Blue, herec Tim Blake Nelson, už měl dokonce podepsanou smlouvu na další filmy, ale z toho nakonec po neúspěchu solového Hulka sešlo. Samuela Sterna jsme ale viděli ještě jednou, a to v komiksu nazvaném Avengers Prelude, který doprovodil stejnojmenný film. Zde jsme ho viděli společně s Black Widow, která ho střelila do nohy a odvezla ho do vězení organizace S.H.I.E.L.D. Možná, ale tuto postavu nevidíme naposledy, protože nezapomínejme na profesora Hulka, který pokud by někdy dostal svůj vlastní solový film, tak The Leader by pro něj byl ten správný intelektuální záporák. Film Avengers Age of Ultron nám představil celou řadu nových postav, včetně třeba Scarlet Witch, Quicksilvera, Visiona a tak trochu zapomenuté doktorky Helen Cho. Ta měla velice důležitou roli, protože Tony Starkovi pomáhala vytvořit jak Ultrona, tak později i Visiona, čímž ukázala, že se intelektuálně dokáže rovnat i Brucei Bannerovi a zmíněnému Tonymu. A i když ji ještě ve filmu stihnul zachránit Kapitán Amerika, tak i přes její docela rozsáhlou vedlejší roli jsme ji už v žádném dalším filmu neviděli. Takže, jestli se toho o ní chceme dozvědět více, tak se musíme vydat do komiksů, kde je doktorka Cho matkou Amadea Cho, což je postava, která se spřátelí s Brucem Bannerem a nakonec se promění do jedné z verzí Hulka, kterou známe ze série Totally Awesome Hulk pod jménem Brawn, což je anglický výraz pro svaly nebo obecně pro fyzickou sílu. Od doby, kdy jsme Cho viděli naposledy, uteklo už mnoho let a v Endgame se skočilo o další kus dopředu. Takže syn doktorky Helen Cho by už mohl být dospělý a mohl by se nám ukázat třeba v chystaném seriálu She-Hulk, jako nová zelená postava, která bude ničit věci stejně jako starý dobrý Hulk. Film Avengers Endgame nám zprostředkoval uzavření dějových linek pro většinu původních Avengers a jedním z nich byl i Kapitán Amerika. Jenže během filmu nám byl nejspíš ukázán úplně nový kapitán, a to konkrétně Captain Britain,
Jeho zmínka se odehrála během cesty do roku 1970 do vojenského tábora Lehigh, kde mimo jiné viděl Steve Rogers tehdejší Peggy Carter. Ta zrovna rozebírala detaily nějaké mise se svým asistentem, ale bohužel jsme nic neslyšeli. Detaily této konverzace jsme si ale přečetli v titulcích a tak jsme se dozvěděli, že Peggy mluvila o agentu Braddockovi, jehož vojenská jednotka byla zastavena kvůli úderu blesku. A v komiksech známe postavu jménem Brian Braddock, jenž vystupuje jako Captain Britain. Cílem cestování do roku 1970 byl samozřejmě Tesseract. Ale i tak, zmínka o tomto dalším kapitánovi dává naději, že by se mohl někdy v budoucnosti MCU objevit. Přeci jen v odloženém filmu Black Widow, který se momentálně chystá na 6. listopadu 2020, se nám ukáže Red Guardian, což je taková sovětská verze Kapitána Ameriky. Do seriálu Falcon a Winter Soldier už je také potvrzen nový Kapitán Amerika. Takže pokud by se časem ukázal i Kapitán Británie, tak už bychom tu měli celou řadu mezinárodních superkapitánů, což se vždycky hodí. A víte, co by se ještě hodilo? Pokud byste dali like tomuto videu a napsali mi do komentářů, jakou skrytou postavu na seznamu byste nejraději viděli v MCU. Jestli jsme se něco za těch více než 10 let s filmovým univerzem Marvelu naučili, tak je to fakt, že potitulkové scény jsou častokrát stejně důležité jako události v samotných filmech. A jedním z králů potitulkových scén je film Strážci galaxie 2, protože v něm jsme dostali hned 5 scén po konci filmu. Tou nejdůležitější je samozřejmě ta, ve které jsme viděli kněžku Aishu, která se děla před novým typem klonovacího lomeno rodícího zařízení, ve kterém se zrovna dělala postava, která bude natolik silná, že dokáže zničit strážce galaxie. Tuto postavu pak pojmenovala jako Adam, což je odkaz na komiksového Adama Warlocka, na kterého už dlouho čekáme i v MCU. Čekali jsme ho už u kamenů nekonečna, protože hlavně s kamenem duší je Warlock v komiksech doslova spjatý. Zatím se nám tedy ve filmech neukázal, ale to by se mohlo změnit ve Strážcích galaxie 3, kteří už jsou potvrzeni jako zakončení jejich trilogie. Když slyšíte jméno Human Torch, tak vás nejprve napadne Fantastická čtyřka, kde je stejnojmenná postava. Tu hrál mimochodem Chris Evans, a to ještě předtím, než se ujal role kapitána. Jenže pod tímto pseudonymem ještě vystupovala postava Jim Hammond, což je jeden z prvních superhrdinů vůbec, kteří kdy byli vytvořeni pro Marvel komiksy. Jeho postava se opravdu krátce objevila v prvním filmovém Kapitánovi, konkrétně na Stark Expo, kde bylo vidět tělo androida Human Torche na jedné z výstavních ploch. A i když byly další příležitosti, jak tohoto jednoho z prvních superhrdinů ukázat, a to třeba v seriálu Agent Carter, tak většího představení se už Human Torch nedočkal. A příště ho asi uvidíme zase jako člena Fantastické čtyřky, která se do MCU také chystá. Jednou z postav, která se objevila v nejvíce Marvel filmech, je Nick Fury. A ještě tu máme jednu postavu, která mu je docela podobná, a to je generál Tadeusz Thunderbolt Ross, který je také vojenským vůdcem a je to jediná hlavnější postava z filmu The Incredible Hulk, která se prokousala i do pozdějších Marvel filmů. A i když už zamíchal událostmi MCU světa, tak samozřejmě pořád čekáme na to, až se ukáže jeho komiksové alter ego v podobě Red Hulka. Ten je na komiksové poměry docela čerstvou postavou, která se poprvé objevila v roce 2008. Komiksová série Hulk vs. Red Hulk nám ukázala mnoho osobních informací o Bruceovi Bannerovi a také mu konečně přivedla pořádného protivníka. Ale na filmovém plátně jsme ho zatím neviděli, což by se ale mohlo změnit v seriálu She-Hulk, kde podle zákulisních informací má generál Ross dokončit svou proměnu do červeného monstra, které by mohlo Avengers dostat konečně pod kontrolu. Což je něco, co se Rossovi nepovedlo během občanské války. Líbily se vám androidí bitvy mezi Visionem a Ultronem? A co kdyby Ultron ještě dostal posilu v podobě své komiksové lásky? Tam totiž Ultron vytvořil svou vlastní robotickou ženu jménem Jocasta, která má podobnou sílu a schopnosti jako Ultron samotný. A i když by možná bylo trochu zvláštní, kdyby měl Ultron svou vlastní romantickou linku, tak nezapomínejte, že moc povedená nebyla ani ta mezi Brucem a Natašou. A nakonec bylo vše zahráno do autu. Každopádně, Jocasta byla naznačená během Age of Ultron. A to když byl Jarvis umístěn do Visionova těla. Tak si Tony Stark projížděl své umělé inteligence, ze kterých si nakonec vybral Friday. A v krátkém záběru jsme viděli, že jednou z dostupných možností byla i Jocasta. Problém by ale byl v tom, že v komiksech byl Ultron stvořen Hankem Pymem a ne Tony Starkem.
Tak jako tak se mu ale Ultron vzepřel, ale jelikož byl zamilovaný do původní Wasp, Janet Van Dyne, tak Jocastu vytvořil právě podle ní. Jenže v té době ještě nebyl v kinech film Ant-Man, a tak byl změněn Ultronův příběh a Jocasta dostala jen malou zmínku. Pokud jste hardcore fanoušky Marvelu a také máte rádi hororové filmy, tak vám nejspíš neuniklo dílko nazvané Man-Thing, což je horor založený na stejnojmenné postavě od Marvelu. Tento B-čkový snímek ale neměl moc velký úspěch, takže to není právě ten film, který by zažehnul celé MCU. Přesuňme se teď do filmu Thor Ragnarok, kde se hodně easter eggů schovalo do jedné scény s Grandmasterovou věží, kde byli vyobrazeni jeho předešlí šampioni. Kromě Hulka tam byl třeba Beta Ray Bill a také již zmíněný Man-Thing. Asi nebudu sám, kdo by uvítal samostatný film s Hulkem, jak se probojovává arénou na Sakaaru. Vím, že jsme už něco podobného viděli v animovaném filmu Planet Hulk, ale velkorozpočtová MCU verze by bylo prostě něco jiného. A i když před Man-Thingem by ze zakarských šampionů dostal přednost spíš Beta Ray Bill, tak tato bažinatá postava by se docela dobře hodila do Doktora Strange Multiverse of Madness, který by měl mít poněkud hororovější nádech. Kdo by podle vás byl ten největší Marvel hrdina, který se ještě neobjevil v MCU filmech? Tak třeba kromě Wolverina a jiných X-menů je tu ještě Nova, což je vůdce Xandarských Nova Corp, kteří se už ukázali ve Strážcích galaxie. Ale Richard Rider ani jeho ikonický oblek se do filmu nedostali. A tak samozřejmě pořád kolují spekulace o tom, jak by se mohl Nova v MCU objevit. Asi nejslibněji vypadalo jeho uvedení v Avengers Endgame, ale to se nakonec neuskutečnilo. Ve Spider-Manovi Far From Home jsme se ale dozvěděli, že většina hrdinů se vydala do vesmíru a tak je tu veliká šance na to, že někdo narazí právě na Novu. Ať už třeba ve třetích Strážcích, čtvrtém Thorovi nebo třeba vlastním solovém filmu, tak Nova je poslední skrytou postavou na seznamu postav, které nám Marvel ve filmech naznačil, ale zatím nám je neukázal. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Dejte mi do komentářů vědět, jakou postavu na seznamu byste nejraději viděli v MCU a jakým způsobem by měla být uvedena. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.